stravy. Momentálně je 8.14 a já jsem před chvílí stával a v 9.40 tak mi jede Busto Boskovic na natáčení. Mám tady ve třece, jsem míchal podpeřinu. Vypadám hrozně, nekomentujte to, ale nevím si prostě nejde. To neříkám nic. Bylo i lépe, hlavně když musím tát tohle to. Ale z Monitu mi tady rebus a budu nastupovat za kámošem a pak nastoupí akorát režisérka, vás seznámím a jo. Pak jedeme rovnou do Boskovic natáčet. Právě jdeme autobusem. Tam. Já jsem málem nestihl autobus, další byl až tak za hodinu. Tady Martin, tady se stará o všechny a nestará se o to, aby stihl autobus, takže mám taky nestih. Prostě teď jsme akorát opouštíme Rajec a jdeme pro další dvě části, další dvě holky, které patří k mému týmu, do Doutavice a míříme do Boskovice. Tak jdem na ples. On má smoking, tak jdem na ples. Ta knížka, ta nám nepomůže, no. Ještě se na tebe bude takhle usmívat, co bude. Máme menší potíže, protože hledáme redukci na C-čko a jak si nic najít nemůžeme. No tak nic, tam nejsou ani ty kabely, tam jsou jenom telefony a to. Tak to může. Ale my to máme pro pojišťovnu. Já se cítím jako youtuber. Stim, já jsem vlogiskovat, já jsem v formule, co vlogisku. Tak nechci se točit takové. To bych si bral osobní teda. Můžu koupit nějaké sušenky třeba. Jo, vlastně jo, máme nějaký chipsy. Máte? Jo, jo. Jo. Jo? Tak Mám tady za 70 korun jako to. Týžmak. Jo. Tebe se ptám, nebudu ty to snížit tak. Tady mám. To vypadá jako mňamka. Ne, to je hnusný. Jo, jo, aha. Hej, tak berem tohle za 70 korun. OK. Protože tady reklad Karcena není, tak musím platit plnou cenu. Ne, máš strašně divnej. Co mám divnej? Jako, jak se to hejbe? Ne, to mám 60. Mám 60 FPS. Ale můžu tam dát 4K, ale to je 30 FPS. Na to hodně. Děkuji, nech jsem do napy. OK, takže jdem na samoobslužku. OK, vrum, vrum. Použijeme dvě raz. Jo, dobrý, jsme akorát. No, že máš nějaký oblečený. Ty vole, máš ty už je zapraš. Hezky bílý ponožky. Díky. Podle mě ponožky už bílý nebudou. No, taky si myslím. No. Tak jdem do Kauflandu. A na druhou. Nějaký TikTok tanečí. Ty sklepy, jde tančit. Pojď tančit, sklepy. Co mám na tady? Co mám třeba? Počkej. Pozdravu. Pocestný. Svět je malý. Počkej, ne. Počkej. Uej.
Way. No reaction. Jo. Hej moje. Rozvej skinky. Teď ještě ty, tanec. Co, proč? Jelej, ještě ní tančili. Ještě ty. Tanči, tanči, jdu tu, můžeš. Nevím, jak je dál. Tančit zimou i létem. Ne, to ne. To znám jako já. Pouze čtyři lidi. Přijdeš prdo. Být či nebýt. A je dál. To ti otázka. Ne, to je oč tu běží. Jo? Oč tu běží. To je oč tu běží. Moment, aha. Momentálně jsme vyšli z autobusu. Jsme na 17. listopadu nebo kde. A jdeme na ten největší skopec. Ježím, tady je výpočetní technika, to je jenom kniču. Ale mohli to jsme tady. Můžu nám je počítače, písní materiál, kde mi nástroj. Můžu se podívat. Chceš to zkusit? Můžem. Tak pohni, ale. Potřebno, mě větě. A co chceli jsme první zkusili toho míru? Ale budu to platit, ale to první to. Ne. Jo, můžeme natáčet. Dobře, jde to. Když se to točíme, můžeme natáčet. Tady má... Asi koupím nějaký triko. Hláda. Souložila. Uháněla píče, měla jak táče. Moje milá plakala. Počkej, nechám mnoho zdaleko. Jaj. Je to trochu zesil. To zase promíjte. Jsme smajný. Pozdravuj po cestí, světě malej, zdokonalej. Pozdravuj. Pocestný, svět je zlej, co když se nevrátí. Jako nevím jak vy, ale to podle mě nepřijde jako na 12 až 14 stupňů. Jo no. Je teplo. Právě. Big zemře. No. Není to najednou to, co to níž? Asi jo. Jo. Zbývá čas, se vyspíváš až to je tady. 11 minut. Kámo, Barcelona lepší jako sorry, ale Barcelona prostě better. A po mě to nebo. Oh, you.
let pro mě bude docela zábava, jako. Já jsem Bůha. Bílá paní. Jak vypadá? Jo, neumím, dobrý. No. Dobrý, v pohodě. A mu budeš použít prstenou brusu. Odhrnu, hodím hlavu pod to. Eskimák! Dobrý, tak jděte. Víš, co říkáš? Ne. No, kala, ty to bude složit. Tak jděte. Je to dobrý. Hamlete. Tak. Hamlete. Hamlete. Co se to děje? Otče. Co tady? Koktáš, ne, koktej. Co tady? A ty mi máš přerušit. Koktá má vytřešené. Hamlete. Vytřešené? Drubu. My něco můžeme udělat, že ty přijdeš za mnou. Ne, on se ti bojí. Musíš ty za ním. No, ty musíš za mnou, přece. A počkej, a ty mi musíš... Hamlete. Já se velekám, jak budu koktat, tak ty mě máš přerušit. Předtím, než řeknu, co ty tady. Jo, tak nevím, že budeš koktat. Jo? Co ty tady? Hamlete, pomož mi. Jo. Jak ti mohu pomoci? Zrovna na toho. Jít najednou si klekni, takhle. Takhle se klekni. A jo, jo. Je, tak jo, on přijímal. Máme tu. Klepárníkovou, novou. Jak ti mohu pomoci? Nezemřel jsem jen tak. Byl jsem zabit vlastním bratrem. Svým strýcem Klaudiem. Super, Klaudia zabila Klaudia. To jsem já. Já to nevymýšlela. Musíš mě pomstit, synu můj. Dokamať tak neučiníš, má duše bude navždy. V klidu je to duch. Má duše bude navždy bloudit mezi peklem a nebem. A pak půjdeš stejně do pekla, vole. A jen stěží naleznu klidu. Tvůj vlastní bratr? Je to blum. Jde to jenom na Hamletovy oči. Tak počkej. Takže tím pádem pomstím tvou památku. Taková krutost. Hamleté, oči potřebujem. Jen tak. Ne. Jo, tak je to dobrý. Hodnotím 10 z 10. Dobrý, tak teď bez toho. Počkej, jak jsou fit check. Fit check bych jo, udělal. Fit check jako takhle. Aby ti tam nešel vidět ten pirát úplně. Ano. Tak jo, můj fitík, jo, boty jsou počkej. Z... To dálím. Boty mám z... Dekad... Ne. Tohle z Decathlon není ani závrak. Boty mám z nějakého obchodu. Logicky, bych řekl, ale nejsem odborník, OK. Kalhoty mám od spolubydlící. Stále mě osm pojebávač? Stovek. Spíš tu spolubydlící, ne? Tohle je brus. Kvalitní. Na Mikuláš. Kvalitní. Původně to bylo na Mikuláše. Tohle je z nějakého... Piráta. Kostýmu. Prosím. Ano. Jirá, modrá. Tak, druhý fitček. Jdeme na to. Tak já tady mám košilu. Nevím odkud, nevím jak. Prostě asi po bratrovi. Boty po dědovi. Po dědovi? Samozřejmě ponožky se nesmí nechat. Po dědovi? A jo, ponožky, no. No, loto ponožky. Tady ponožky až někde počívají. Bílé, Nike, vůbec tak načmára nefixou, dobře? Nevím za kolik, po bratrovi, kaloty, po bratrancovi a trenky. Ano. Ty jsou moje, a pod trenkama? Dobře, tak.
Nečekej, že něco ukazovat budu. Já něco. Ano. Jo, tak jo. Tady mám gumičku, ta mě stála 5 kaček. Tady mám náramek z... Ve jménu Otce... To se běhá, kurva, neobno to... Ducha. Svatého. Ve jménu Otce Ducha. Otče. Oc. Takže jak to tady máme? Počkej, vysvětli to ještě jednou, kdo jak bude umírat. Ta už je mrtvá. Jo. Okay. Ona je tady mrtvá. Ta umře, protože pije, co nemá. Jo? Pak já, černej, já v černém provedení zabiju jeho, jo. Tím, že ho říznu. Jo. Pak mu, ale už toho mu řeknu, že může zabít mě v bílým, on mě zabije a pak umře. Ty roz... Oči. To by vzala možná. Ty o... A ne. Já udělal si pavučina do ksichtu, nebo já nevím. Nečeš se tady, jak já. Jo, že jsem děvka, jo. Počkej, dneska je oblečená výjimečně slušně, takže dneska není děvka. Tam. Dneska je slušně oblečená děvka. Tak tady všichni jsou jakože. Co to tady děje? Otče, co ty tady? Hamona, ty musíš mi pomoci. Jak ti mohu pomoci? Byl jsem zabit mým bratrem, tvým strýcem. Musíš mě pomstit, jinak má duše nenalezne klid. A budu bloudit mezi nebem a peklem. Taková krutost. Vlastním bratrem. To se nesmí nechat jen tak. Jo! A než odejdeš, hodíš po mně štos do píči, asi? To nevím, co to kolik je. Ne, tolik ne. Jako já spavuju zpráva, o to ona může vědět, ale ne tolik. Čeraže, ok, za 10 minut ti zavolám, plodina je, uběhne. Promiň, jen to. Já teď se kámo. Ale jako můžem zahrabat tady ten chodník. Tohle co? Spadneš. No tak nos. Aspoň nějaký, co musím. Okay. Nemáš ani jednu scénu za sebou. Protože stočil tady 20 minut jednu scénu, kurva. Která trvá reálně 30 sekund, vole, a ty jsi tady trčil 20 minut. Ale kvůli komu? Kvůli sobě. Jo, když na tebe, já ho posloužím. Ježíš, kurva, ty nemůžeš mluvit, pane. Jo, umím, no. Tady ti kladky, když ho dělám. Nechy, ty stojíš. Ty stojíš celou dobu. Já se rád, kurva. Jo, kopnu, nebo jeho matrvá. Jo, to už nějaká bude mě, vole. Co? To nejsi vysále. Jo. Tady mě středom jako. Jo, mě se tak. Jde se nám projít. Ne, pojď, otočíme se záry, budeme se dělat na kameru. Já se dívám stek. Co je? Já se dívám kraťázky. Sakra. Bude žebrý, sakra. Kurva, ono se to natáčí. Do píče. Mažeme. Jak rád tě vidím, musím něco říct. Víš, Hamlete, musím ti taky něco povědět. Přestaň mi posílat ty dopisy. Měl bychom naše cesty rozdělit. Ty jsi princ a já, že to nejde, s Bohem. Ofélie, počkej. Zkus jedno slovo. Je to dobrý? A jo, jo. Jo, jako mi přicházíš k němu. Já půjdu s tebou a on půjde taky. Nebudeš trošku dál. Kamera se odhalí od očí na poddetail. A v pozadí vidíme Hamleta, jak běží na Ofélii. Shut the fuck up. Sorry. Shut the fuck. Nega. Ty pojď, to znamená, jak ty půjdeš na tam, než se a řekneš Ofélii a půjdeš. A to bude všechno.
Sauninka se bojí berušek, teďka tady. Nejde? Teďka je tady. Ahoj. A bude klapka. Tuž? A akce. Ofelie, počkej. Nechoď tak moc rychle, já se nestím. A co máš s tou hlavou, kotíkně? A já jsem to dělal dobře, ne? Jo, jo. Ty jsi tam nejdu vidět, že? Co děje, mrtko, přestaň. Oni se toho zavlasy. Oj, oj, oj. Vole, je 13 hodinců. More. Sorry, já bych, že to oblek. S takovou to nikdy nenatočím. Dobrý. Co se děje, bratře? Nerad ti to říkám zrovna já, ale musíš se od Hamleta držet dál. Je to princ a ti si rádi hrají s citem i nebo jich a nevinných dívek, jako seš ty. Žeš, to by mi Hamlet nikdy neudělal. Sestřičko, ty mi nevěříš, však jsem tvůj bratr, tvá rodina. A navíc už má vyhlídnu to pojné. Jo, díky. A jí se milujou, teď ti to dva. Ne, a ještě tady tento, ne, ještě tento třetí. Koukej, my dva takhle spolu, pojď sem. Vidíš, co je? Co? To ne. Co? To ne. To je moje sestřička. Mě je 13. Co si o sobě myslíš? Mě je 14, sestřička. No to je styl, ale... Mě bad boy, no. Já to nemůžu dělat. Kolik věcí. On se otočil. A vůbec nevím, kdo má na sobě tady on loví svoji aplikace. To? Na dnu jsem. Kody, Niky. To je skvělý aplikace. No, 360 live. No. Ty jsi zlatý se, ale... Jsi říká, ne, jsi to já ten celou písmínkou slavu. Víš, pamatuješ to? Napřed mě opustí otec, teď Ofelie. Má matka vzala si otcova bratra za muže. Co když Claudius? Ne, na ně. To skutečně zabil. Nemohu dopustit, aby matka nevěděla, ještě, jako zbabělce si vzala za manžela. Musím s tím něco udělat. Jak mohu zjistit pravdu? On tě miluje. Tvůle přemýšlí poté, se všeho letáků na stromě. Napřed mě opustí otec. Teď Ofelie. Má matka si vzala otcova bratra za muže. Co když Claudius opravdu mého otce zabil? Tam je skutečně. Nemohu dopustit, aby matka nevěděla, jakého zbabělce si vzala za manžela. Musím s tím něco udělat. Jak mohu zjistit pravdu? Divadlo, to je ono. Jako normálně skoro k ránu přijde. Jo, jo. Tak. A akce. Smrt mého otce ti nestačila. A ty si ještě dovolíš přijít sem na hrob mé sestry, kterou si taky zabil. To takhle nenechám. Pomstím se ti. Vyzývám tě na souboj. Či nebýt. To, oč tu běží. Jo. Jo? Ještě jednou. A nevadilo náhodou tomu té? Já to ještě natočím. Vidíš, jak jsem to řekl úplně jinak. To něco jiného jsem řekl. To je jedno. Ale bylo to dobře. Ale mě spíš zajímá, že jestli nevadí náhodou to letadlo, co tady letělo. Smrt mého otce ti nestačila. Ještě přijdeš sem k grobu mé sestry, kterou si taky zabil. Tohle takhle nenechám. Vyzývám tě na souboj. Být či nebýt, to je oč tu běží. Je čelek. No to co? No, to je jediná úla, co mám. Ty vole, to by bolelo. Co? Kde je? Ty pojď, ne, ona natáčí. Máš holý nohy. A zve vás, a ty, no ty máš holý nohy a ona nás zve na kebab. Tak já kuně zaplatím.
Já mám taky peníze. Jo? Kolik? Přes stovku. To nám hodně zaplatí. To máš dárek kebabu, super. Aha. Tak prosím, 4 kebaby za stovku. Půjdu pomoct mi na to. Tak už je další nějaký manu. Eja. Matko. Spadlo. Oh no, chceš se jít. O ne. Amleta. Ten meč je na poště jeden. Za chvíli umřu. Ale ne já. I ty. Ale máš ještě šanci se pomstit. To bylo boží. Profesionál. Dáme ten ještě jednou, jo? Můžem? Máš mej? Já to pro něj budu dvojit. Oho, okej. Okay. On fletí, jo? Nebo to pojď mě někdo těma kolenama, ať to drží stojí. Jo, oh my god, to jsou lásky největší. Jakože oni dva jsou, ne, on je gay, ten v tom černém. Tento bílo červený, tak to je pan. Hamleta, ten je na poště neden. Za chvíli umřu. Ale ne jen já, i ty. Sousce. A máš ještě. Oh my god, to. Prs, kvěry, tam to kapěsně, skvěry, já jsem se vytvořil. To by bylo mega albo píčí. Amleta. Ale to jsme tam nechal mohli. Mrtko. Tak jo, zápek tě momentálně bodnu. A tak já říkám, bastarde. Mrtko. To jsme měli nechali konec, protože já teď udělám celou vole, tu košili průhledu. Jdem. Tak. Jdem. Hamlete, ty to nechápeš. Musíš mě nechat mluvit, já ještě mluvím. To v piču. Přesně. Že musíš... Jste zemřel ani před 2 měsíci. A ty už jsi... Jste zemřel ani před 2 měsíci. A to už jsi zalého bratra? To snad žádnou úctu k otcovi jsi neměla. Hamla, teď to nechápeš. To máte pravdu, matko. Nechápu, jak jsi jen mohla. Uklidni se prosím, než nikomu nebo sobě něco uděláš. Ani nevíte, jaké monstrum jste si vzala za manžela. Miky, my jsme stará škola, nám to musím vysvětlit. Jo. Tak to gyat, bych to řekla v naší... Tak to už chápu. Gyat, okej. Okay. Gyat už více. A... Sakra už! Jak jsi jen mohla? Mohla! Nemohla jsem nechat zemi bez krále. Udělala se to prolit. Prolit! Pardon, pardon, moje chyba. Pojď znova, znova. Pohodě. Znova. Pohodě, já jsem to posadal už 300krát. Je, promiň. Tak můžem? Jo. Akce. Sakra už! Jak jsem mohla? Mohla? Mohla jsem nechat zemi bez krále, udělal se to prolet! Otec nezemřel ani před 2 měsíci a ty už jsi vzala jeho bratra. To s žádnou úctu k otci neměla. Hamlete, ty to nechápeš. Máte pravdu, matko. Nechápu. Jak jsem mohla? Přestaň si sobě nebo někomu něco uděláš. Ani nevíte, jaké monstrum jste si vzala za manžela. Vstupila se vždy za nás. Se si říká, brané, dobře. Ne, ty si to, říkám ti, chod takhle, hlavně nechoď takhle, jinak půjdeš do kamery. Vrka najednou se navědívá a jde dobře. Drahý,
fázi. Jak to myslíš? Co se stalo? Vyčítal mi, že jsem si tě vzala a že jsi ty zabil jeho otce. Měli bychom ho poslat do ciziny. Nevíme, co se mu honí v hlavě a je v tomto stavu nebezpečný. Už tak omylem zabili. Polina. Polina? Polina, vole. Polenia. Polenia, ale on zabil. Polen. Čože? No, on zabil. No však to jsem řekl. Ty zlobivej. Málem. Nešťastný, náhodně. Ne, to je to málem. Pak. To je zlobivej. Ne, už zlobivej. Zlobivej chlapek. Už je zlobivej, ne? On se chce zabít. Tak jo. Vlogísek. Takže. Momentálně máme dotočeno. Konečně. Po asi 8 nebo 9 hodinách. Po 7, ne? Tak kde se jsme začali? No a je 17. No, tak je prostě 7 hodin asi. Jdem na keba prostě a to stačí jako. Takže hodně to nevidět. Jo, jde to hodně vidět. Naschledanou. Kdyby měli elektrické auto, tak s nima nejezdím. Tak co, jako tohle jídlo? Dobře. Jo, super. Víš, co mě na dnešku nejvíc bavilo? No. Mlácení tebe. Co tobě chutnalo ti jídlo? Ano, chutnalo mi papání. Mega? Ano, za celý můj den to bylo konečně nějaký pořádný jídlo. Tak. Kubíku! Ne. Noze. No. Vy se tě bojí. Jak ti to chutnalo? Viděl jsi, že by mě někdy nechutnalo nějaký jídlo. No, musel jsem to dojídat já, tak bych se nedíval. Cože? Jsem to dojídal já, tak... Ne, já jenom nemohl. Jo, jistě. Jistě. Tak já jsem si rozkrat celý ty bramburky. Nebo co to bylo, nějaký lupinky, vole. No mi to taky moc chutnalo, mňam. Úplně nejlepší a nežer mi ty hranolky. Jak jste ti dneska pracoval? Suprově, až na to vedro. Co tě bavilo nejvíc? Co mě bavilo nejvíc? Všechno mě bavilo, takže... A nevím, co mě bavilo nejvíc. Kde se ti hodnotí v dnešní? 100, of course. Tak co, jak se tě bavilo nejvíc? Jo, byla to sranda. Asi scény, když jsi točil ty a ne já a mohl jsem si z tebe dělat prdel, jak ti to nende? Shodnotil bych ho asi tak číslem 9. Proč ne celá desítka? Protože desítku si zaslouží jenom moje devátáce. Hello! Raz, dva, tři. Zkouška. No. Jak to mě to velmi bavilo, nenatáčej mě. Nefoť mě. Mě to velmi bavilo. A musím říct, že děkuju tady mojí skupině. Byly fajné, byla s nima zábava. Jsou velmi talentovaní a bylo to fajné. Co tě bavilo nejvíc? Na dnešku spolupráce mezi náma. potom bojová scéna s klukama, kdy se tam mlátili, ta byla jako klobouk dolů, ta mě bavila. Pam, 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 padam, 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 padam. A nevím, bylo to, jo, to je dobrý. Kolik z 10 hodnotí? Hele, dala bych tomu tak 9,8. Byl tam problém z časového hlediska, kdy se nám pak zatáhlo a nebylo to fajné. A nebo potom ty babičky, co nám tam mluvily a nebylo to moc.
No. Bají. Máš řeklety. Jak jsi si dnešek užil? Užil jsem si to mega moc. A jsem za to strašně rád, že jsem mohl být součástí tohohle. ASMR. Tak já jsem si užil všechno. Můžeš být ticho? Já jsem si užil všechno, jako, ale co mě asi nejvíc bavilo, tak ty věci mimo film, prostě ty kraviny, co jsme dělali a smáli jsme se u toho. Fakt dnešek jeden z nejlepších, co jsem kdy zažil. Určitě bez... Jako, určitě... samozřejmě nenuceně, tak říkám, že... ne, fakt, jako byl to jeden z nejlepších a hodnotím to solidní desítkou, prostě z deseti. Správně, takže ne, ne, nevypínej. Každopádně, děkuju moc za to, že byli součástí tohoto videa. Yes. A za... Jak pes. Za pozvání od režisérky. To jsem já. Za dělání srandy tady s mým protivníkem a taky s mojí step mámí. Celkově děkuji moc všem za účastí tohoto videa a za jedny z nejlepších zážitků, co jsem kdy mohl zažít. To jsme my. Jo,